já si mohu dovolit spekulovat, nejsem člen vlády. Bavíme se zhruba o jednom ročním rozpočtu České republiky. Možná budeme muset platit o něco větší daně. Je to třeba znovu opakovat, co ČES je. ČES není státní firma, jak často zaznívá. ČES je soukromá firma, která funguje podle obchodního zákoníku s akciemi kotovanými na burze, kde stát drží 70% majetkového podílu. Ale není to státní firma. Ten stát je samozřejmě v dvojí roli. Za prvé má je majoritní akcionář, a za druhé určuje ty pravidla. Takže já se někdy, ne vždycky, ale někdy se nedivím určitému rozhořčení těch minoritních akcionářů, z nichž někteří do toho investovali celoživotní úspory, čekali férové chování od státu na tom kapitálovém trhu. Férové chování na kapitálovém trhu je klíčový pro každý kapitalismus. Proto ta slova například Petra Koblice, který říká, že i ty politické výroky VIS naposledy stabilizují pražskou burzu. Někdy mají oprávněný pocit, že ten stát se úplně férově nechová. Například ty výroky jsou naprosto nešťastné. Například já jsem přesvědčen, že třeba ve Spojených státech tohle, kdyby řekl člen vlády, tak je vyšetřován druhý den. Tam jsou na informace tohoto typu na kapitálovém trhu velmi, velmi citlivý. Myslíte, že to ještě Víta Rakušana trvá třeba 20. Den. Tak třeba si dneska u nás říkají, že jednak ten kapitálový trh bohužel není tak důležitý pro financování naší ekonomiky a za druhé některé členové vlády třeba nejsou bráni úplně vážně ve svých výrocích, takže to vyšetřování nebude tak dramatické, ale prostě nemá se to dít, je to špatně. A poškozuje to prostě kapitálový trh, může to poškodit menšinové akcionáře, je to něco, co opravdu nepatří do normálního tržního hospodářství. Není ale jádro Rakušanových slov v tom, že stát a vláda stále neřekli, jaká bude budoucnost ČESu, pane. Já si myslím, že teď to ani říct nemohou. Bavíme se o obrovském balíku peněz, který bez státního rozpočtu nebude možné utáhnout. Bavíme se zhruba o jednom ročním rozpočtu České republiky. Takže je to teoreticky, je to v silách české ekonomiky, nicméně za cenu celé řady podmínek, které možná ani nebudou úplně příjemné. Možná si budeme muset některé výdaje už odpustit. Možná budeme muset platit o něco větší daně. Prostě rozpočet. A to podle vás hrozí v souvislosti s dostavbou Temelína? Jestliže si pořídíte investici, když takové rozhodnutí padne, jestliže si pořídíte investici v takovém objemu, já teď o té ceně nechci spekulovat, ale když řeknu, že je to jeden roční rozpočet, tak se tomu asi tak blížím. Jestli se rozhodnete o takovéhle investici, no tak je to vždycky na úkor něčeho jiného. Jestliže si doma v rodině vezmete hypotéku a splácíte hypotéku, jak si musíte odpustit něco jiného. To je model financování, se který musí vláda přijít do konce roku a vedle toho modelu financování musí být taky zřejmé, kdo bude tím investorem. Mm-hmm. Což není vůbec při takovémhle objemu není vůbec 100%, že tím investorem bude ČES. Já si snadno umím představit, já si mohu dovolit spekulovat, nejsem člen vlády, já si snadno umím představit, že vláda založí dvě společnosti, jednu v Dukovanech, jednu v Temelíně a to budou ryze státní společnosti a ty budou stavět jenom ty nové elektrárny, které by jim potom ČES provozoval a ČES zůstane tak, jak je. Je to jeden z modelů. Těch modelů je celá řada. A do té doby, než to rozhodnutí padne, tak by skutečně neměly probíhat veřejné spekulace, protože každá ta veřejná spekulace je prostě cenotvorná, kurzotvorná a může poškodit akcionáře, dokonce i toho majoritního, nejenom ty minoritní.